Takže čau lidi, vítám vás u mého unboxingu na tyto nové bedínky. Trust, které jsem dostal od kamaráda k narozeninám. Tak se jdem na ně podívat. Tak. Já jsem ho požádal, aby mi k tomu dal i to trafo, protože to je napájené přes USB. Tady vidíte to trafo. A teďka to nejdůležitější. Tak. Tady máme ty bedínky. Jsou to klasické dvě bedínky. Zavazení to nepotřebujeme. Takže tady je vidíte. Prostě klasické dvě bedínky. Tak. Šňůra je celkově dlouhá. Tady vidíte USB kabel. Vidíte. Zapojíte do toho. A nebo si to můžete zapojit do počítače, taky možnost. No, klasický prostě USB kabel. A tady máme klasický jack. Vidíte? Klasický 3,5 mm jack. Vidíte za čehokoliv. Vidíte do počítače, do tabletu, do MP3, MP4. Tak. A nejlepší na tom je, že zapředu není nic a to zesilování vzadu. Vy to nevidíte, vy to nevidíte pořádně asi, a tady je takové kolečko. Už to vidíte. Jestli se ptáte, co je to za dírku, tak to je malý bas reflexík. No. Jsou celkově pěkná, i se mi celkově líbí. Ups. Pardon. Vidíte? To jsou prostě bedínky. A ze spoda, vy to nevidíte, to má takovou protiskluzovou destičku, tam má přilepenou. Celkem to má 3 W RMS a stály 250 Kč. Koupil jsem je tady v mojí pobočce Elektru. Vidíte, tady. Klasické plastové bedínky. No. A i celkem dobře hrají, mimochodem. Mohla bych vám to ukázat, ale teďka jsem jaksi na prázdninách u kamaráda, on tady nemá počítač ani nic na zkoušení. Takže tohle byl celý unboxing a čau.